1-5. Skoro Petra Šidlíka, jak to viděl v rámce nejmladší to. Tak já si myslím, že rozhodli individuální chyby. Jak to byl vyrovnaný zápas a po těch individuálních chybách prostě jsme ztratili. My jsme se na ně dotáhli. Začali dobře druhou třetinu, dal jste góla, ale pak jste ten vyrovnání nepotvrdili. Zase se tam nevzal Střelecký. No, tak já si myslím, že pak nastoupili ty individuální chyby, které nás položili a pak už se s tím nedalo de facto skoro nic dělat. No, ten gól asi nedalo nedat. No, ale já jsem teda viděl periferně jenom prázdnou bránu, říkal, jak to musím trefit, tak naštěstí tam padlo, nepředstavil jsem to, tak je dobrý, jo. To. Co se dá ještě zachrání v sérii 0-3, si říká, se otočit nedá, tak... Tak já si myslím, že když budeme bojovat, tak můžeme dokázat i třeba nemožný nebo něco takového, tak musíme hlavně bojovat a nezdat se. Takže otázky? Točím. Děkuju. Tak jo, díky. Pánové, vidíte nás po zápase XP konferenci, po zápase třetí semifinále. Poprosil bych o krátké zhodnocení zástupce konstrukčního týmu Čelichomutova. Jak viděl dnešní zápas? Tak ten výsledek 5-1. Vypadá, že to bylo jednoduché, ale opak je pravdou, protože bylo tam hodně úseků v průběhu utkání, kde jsme byli pod tlakem Dukly a v tom našem obranném pásmu se z toho dostávali do golových šancí a musím vyzdvihnout teda jak práci obránců, tak hlavně Sašu Hiláka v bráně, který nás několikrát hodně podržel a od toho vlastně se potom odvinula ta třetí třetina, že se nám povedlo dát góly. Ale vůbec to nebylo jednoduché utkání a myslím si, že Dukla nás kousala hodně a podala dobrý výkon. Poprosím o pohled z jihlavské strany. No tak. Výsledek pro nás není lichotivý, ale komu to znovu ukázala svoji kvalitu. Myslím si, že jsme bojovali a ve druhé třetině jsme neproměnili šance a přesilovku 5-3 a tam se to tak nějak jakoby otočilo. A komu to už potom tou svou zkušeností jsme to otevřeli a začali se tlačit víc do útoku, tak nám dal ty branky. Dáme pár vaše otázky. Já se zeptám, je to stav série 3-0. Co se s tím dá ještě udělat? Přece jenom 3-0 už není jednoduchý otočit a žádnému týmu se to vlastně ještě pořádně nepovedlo. No tak konec série je až jednou z toho vyhraje 4 zápasy, takže jako udělat se s tím zdá ještě úplně všechno. A je to sport a určitě to nevzdáváme. Vaše otázky, prosím. Pane Sečí, okušel David Ruška a Radek Duda, šetříte je nebo zmarodí? Nemarodí jsou zdraví, ale já jsem si v podstatě nechal 5 pětek plus jednoho útočníka navíc a potřebuji, abych měl všechny hráče rozehraný, takže to prostě průběžně točím a myslím si, sice to byl trošku tenkej let, protože dneska prohrát, tak asi v Chomutově na mě nenechali nitku suchou, že jsem je sundal ze hry, ale já jsem věřil tomu mužstvu i bez nich a ty hráče máme jak morálně, tak hokejově si myslím na takový výši, že handicap neúčastí těchto dvou hráčů jsou schopni napravit a je to pro mě i vyzkoušená alternativa, kdyby došlo ke zranění, k onemocnění těchto hráčů, tak my musíme být schopni hrát s každým i v tomhle složení a tomu se to potvrdilo a můžu říct, že mě podrželo. Další otázky, prosím. Poděkuji pánové za váš čas, který se stává na české konferenci a opět zítra po zápase. Doufám, že pro jihlavské barvy přesnější stát. Díky.